Takže čus lidi, já vás vítám u mého... Mám se, že druhého let's play za hry Shakes and Fidget. Ne, prvního. Ne, druhého let's play Shakes and Fidget. Právě jsme na 23. Počkat, to tady nebude. Ne, to je 15. Koukal jsem se tady, dneska máme 5 eventů, ale žádný epic nám nepadl. Zkusíme si je 9. draka. Nám mohl, tak nepadne. Dáme si quest. 14 000 korun, kde mám s8sekund.cz. Zkusíme tady to. Tak já zatím dám střih. Takže čus lidi, jsme tady zpět. To jsem zrovna oběd. Čím si dáme quest a vrneme se na s23sekund.cz. Zkuste, to budeme asi za to nejvíc korun. No, hobička z toho. O, dobrý, díky. Jsem to řekl. Už si dáme quest. 23, jak jsem říkal. Jo, vlastně to už jsem se koukal. To nic, hobičkář. Jo, to je to samý. Takže my jdeme do podzemka. Jo, asi se lepším. Jdeme nějaký do cechu. Kdybyste chtěli do cechu, napište do popisku. Jak vám fakt připomínám. 14. Jo, už 25. Tak. No, takže prostě zkusím jít jeho. To tady by mělo padnout, co kouknu na staty. No, ty vole. Když rovno, tak mám lepší staty i. Myslím, no na ty hlavní výdrž a inteligenci mám větší, jako, tak nevím, co řeší. Můžeme se vrhnout na sedlo. No se tady do toho, do zbrojevny. To je 8 lepší. Já se ještě kouknu, že tady něco ještě bylo. To je prd. Takže my si dáme podzemka. Jsem chvilku přemýšlel, asi tak koupím. Jsem to na konec koupil. Tak jsme nedali na sice, no, tu dodal jsem, nevadí. Dostanám quest a půjdu na S15. Když si dotočíme nohu. Plus 8 lepší dost. Koukám k čarodějnici. Tam blázneme. To pěkně nový kozas. To
já si koupím asi svitek. Na Epic. A já doufám, že budu mít furt na ten prsten. Kde je? On zmizel. Byl to vůbec prsten. Tak jsem ho asi přehlíd. Tak jsem asi blbej. Si dáme quest. Jdem na S8. Na Jirku 70. Já to za chvilku střihnu. Čus lidi, jsme tady zpět. Asi to za chvilku budu muset ukončit. Takže se s vámi budu loučit. Asi brečet, kecem. Prostě budu muset. Já ještě udělám toto. Takže příští let's play si to zkusím koupit. Ty vole. Ty vado, zbraň. Epic zbraň. Takže já se s vámi loučím, takže zatím čus.